Ten karo se mi mám vyhrát. Sportu přistupují velmi vážně. Můžete si všimnout, že na tričku už mají své osobní sponzory. Takže jsou to borci, kteří to berou opravdu profesionálně. Pokud byste třeba uvažovali o tom, že byste také chtěli zkusit tenhle ten sport, je to poměrně jednoduché, stačí se podívat na internetové stránky timbersport.cz a přihlásit se do přípravného kempu, který se koná vždycky jednou za rok. A můžete to také zkusit a třeba se z vás stane další třeboubecká legenda. OK. Time is ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Martina do toho! Martin proti Karlovi! Matěj! Zabor! Zahrníme! Komu z kuků se povede? Nasekat nejrychleji tu paní kuků! Pod! Kluci se vede nádherný obraz! Zabor! Je třeba, aby byli opravdu všeobecně zdatní, měli nejen silné ruce, ale tady je ta fyzička opravdu hodně potřeba. Hopla! Pojď ještě! Tak myslím si, že Karel bude se svým časem spokojený.